Děkujeme, že posloucháte Charitolk. Charitní podcast se zajímavými lidmi. Pokud chcete podpořit aktivity Charita Česká republika, potom se podívejte na web charita.cz nebo do popisku epizody. Díky dárcům může Charita pomáhat už 100 let. Jsou to už dva roky, kdy ruský prezident Vladimir Putin rozpoutal největší vojenský konflikt v Evropě od konce druhé světové války. Nad ránem 24. února roku 2022 zaútočilo Rusko na Ukrajinu, co za sebou bezprecedentní agrese zanechala. Tisíce padlých, deseti tisíce raněných, i zcela zničená města a zdevastovanou krajinu. Válka na Ukrajině je tématem dnešního charitolku. Ze studia zdraví Naděžda Hávová. A zdraví i své dva dnešní hosty. Politického geografa Michaela Romancova, dobrý den. Dobrý den. A novináře Jakuba Santo, dobrý den i vám. Dobrý den. Pánové, je ještě relevantní si dnes po těch dvou letech pokládat otázku, kdy to skončí, podle mě naprosto jednoznačně, protože ten konec války bude začátkem poválečného života. A ten poválečný život může být paradoxně ještě komplikovanější. On snad nebude krvavější, ale může být výrazně komplikovanější než ten život válečný. Jakube. Ten život válečným pokračuje i nadále každým dnem a každým dnem umírají jak civilisté, tak vojáci. Umírají vojáci na obou stranách a civilisté na té jedné straně, na té straně, která je napadaná, což je jednoznačně Ukrajina. A u každé války je nejpodstatnější to, aby skončila. Samozřejmě to, jakým způsobem skončí a co to bude znamenat pro ten den potom, je zcela klíčové, protože během této války nebo uprostřed této války se vlastně bojuje o to, jestli bude i nadále platit způsob uvažování o tom, jak má svět fungovat a ta pravidla, která byla nastavená pro. 1945, eh, Vladimir Putin se pokouší eh, zrušit nebo alespoň do velké míry tedy narušit, ohnout nějakým způsobem, eh, přiblížit ten svět do, do doby, kdy ovšem rozhodovali pouze velmoci a malé státy, pokud vůbec existovaly, tak neměly právo na to, aby měli svoji zahraniční politiku. A eh, jedná se o tom přesně, co říkal Michal, jak bude vypadat ten svět poté, a ten svět poté nebude o, o moc jednodušší, než je teď. On bude podstatně jiný, ale vraťme se znovu k tomu počátku. Když válka začala, já se přiznám, že jsem byla v šoku, navzdory tomu, co předcházelo těm válečným událostem jako takovým. Co jste tehdy pocitovali vy? Strašný stek. Strašný stek paradoxně nejen na Putina ale na naší politickou reprezentaci. A tím naším nemyslím českou, ale evropskou. ale evropskou. Když se člověk podívá na to, kolik signálů jsme jak si oslyšeli, kolikrát jsme jak si srazili paty nebo strčili hlavu do písku, to je celkem jedna, k tomu budeme říkat. Já chápu, že na straně evropských politiků byla obrovská vůle pokusit se zopakovat v uvozovkách ten zázrak, ke kterému došlo mezi Německem a Francií v kontextu Až řekněme 80. let minulého století, a vlastně naladit vztahy mezi Západem a Ruskem podobným způsobem ale nejpozději v roce 2014, když Vladimír Putin poprvé zautočil na Ukrajinu, ponechám li stranou rusko-gruzínskou válku z roku 2008, ale tam, dejme tomu, bylo možné říkat, že jak si Gruzínci byli ti, kdo vystřelil jako první, padli Rusům prostě do pasti. Dejme tomu, že ten rok 2008, tam jsme ještě v úvozovkách jako mohli nějak lavírovat. Rok 2014 je naprosto krystalickým způsobem čistá agrese, nekrvavá ale čistá agrese, pokud je o Krym zápětí Rusové rozpoutali, systematicky podporovali válku na Donbase, o které se začalo mluvit jako o válce občanské na Ukrajině. A tohodle toho se drželo obrovské množství českých i evropských, respektive západních politiků v čele z našeho pohledu s tehdejším prezidentem Zemanem. A na tyhle ty lidi já měl neuvěřitelný vztek. Michal Romancov prožíval vnitřní vztek Jakub Santo? Já jsem se vrátil pár dní předtím, protože to bylo takové to čekání na tom, jestli, jestli ta válka bude respektive spíše, kdy ta válka vypukne a jak bude vypadat. Já jsem se vrátil tuším tři dny před. To znamená, nebyl to šok úplně. Šok byl potom vlastně v těch následujících hodinách, když se začal ukazovat ten rozměr, že opravdu se útočí ze všech tří směrů, včetně tedy Běloruska, které poskytlo svůj prostor pro ruskou agresi ze západu a z jihu. To období od roku 2014 do roku 2022 je vlastně velice bizarní a myslím si, že to není úplně nepodobné, to čemu se říká svým způsobem svým určitou tu společenskou percepci v Evropě, že není úplně nepodobné období takzvané podivné války na začátku druhé světové války, kdy tedy vlastně svět nebo Evropa nechtěla válku, nechtěla, nechtěla vstoupit do velké války proti jednoznačnému agresorovi, který lhal a zároveň zcela jasně svými činy ukazoval, o co mu jde, totiž třetí říše, že se vlastně tak nějak udělalo jakási nálepka, že to je nějaký jako složitý konflikt v podsovětském prostoru, že tam, řekněme, není to úplně jasné, není to černobílé, je to přesně, je to nějaký konflikt vnitřní. Jakkoliv jsme měli zcela jasný, jasný precedens prostě té agrese, byť, jak, jak, Michal říkal, nekrvavé, ale té agrese zabrání Krymu. Anexe Krymu, to není nic jiného, než prostě okupace cizího území. Přesto jsme byli ochotní se tvářit, jako by vlastně, protože vlastně nevíme, jestli to je ukrajinské nebo ruské, navzdory tomu, že, že, se, že se Rusko zavázalo opakovaně mimochodem garantovat územní celistvost Ukrajiny z hranic roku 1991. A zároveň ten konflikt na Donbase, že je jakýsi vnitřní, že jsou tam najednou si dobrovolníci, kteří čirou náhodou ve sklepě našli, no v garáži našli poslední, poslední tanky ruské výroby, T-80, T-90, najednou byli schopni ovládat velice složité systémy, jako je raketový systém Buk, kterým poté se střelili civilní letadlo. Ale stále jsme se tak nějak tvářili, jako by nic. A Německo mezi tím, i nadále pokračoval v prohlubování ekonomické spolupráce v rámci toho uvažování Evropy po roce 1945, totiž země, které spolu. A které spolu obchodují, které se více a více provazují, nebudou mít ochotu přijít vlastně o ty, o, ty, o ty prebendy nebo ty výhody, které z toho vyplývají. Bohužel Rusko je výjimka, ukázalo se, že je mu to jedno, ale nezapomeňme, že Nord Stream 1, Nord Stream 2 je dohoda Německa s Ruskem, dokončovaná v době právě této agrese. Takže jednoznačně jasné, a nemyslím si, že by Angela Merkelová neměla informace o tom, kdo stojí skutečně za tím vyzbrojováním a kdo řídí ty operace na Donbase vlastně těch údajných separatistů ruským a během toho uzavírala dohodu, která nejenom, že byla uzavírána s agresivní mocností, která vedla dobyvačnou válku nebo minimálně nějakou válku ve svém pohraničí, ale zároveň, která obcházela, která obcházela partnery, spojence z NATO a z Evropské unie, jmenovitě Polsko a po Baltí. A to je něco, co je skutečně ukázkou toho, toho opravdu neskutečného lhaní si do kapsy. A ten stek já jsem proto sdílel vlastně taky, pak v zápětí přišel šok ne z toho, že se to stalo, ale jak Strašně masivní ta invaze byla. Mm -hmm. Máme za sebou 24 měsíců. I ve světle toho, co teď Jakub Santo řekl, proměnilo se nějak vnímání západní Evropy, toho, co se odehrávalo na Ukrajině během těch uplynulých téměř deseti let před konfliktem roku 2022? Víte, jestli Německo a ostatní západu evropské státy prošly nějakou revizí vlastní? Já myslím, že nepochybně. Teď jsme to měli naposledy možnost slyšet v rámci té mnichovské bezpečnostní konference, což je mimochodem fórum, na kterém v roce 2007, tehdy se zdálo, že končí ve funkci, Vladimir Putin vlastně poprvé před těmi schromážděnými západními elitami dal jednoznačně najevo, že Ruská federace v jejím štěle stál od roku 2000, je naprosto nespokojena s tím, jakým způsobem se začala vyvíjet. Výjet evropská bezpečnostní architektura v zásadě bezprostředně po pádu Sovětského svazu. Mimochodem na začátku toho ruského plnohodnotného útoku vůči Ukrajině byly ty naprosto nestoudné požadavky ruského režimu vlastně vrátit evropskou bezpečnostní architekturu do roku 1997. To je něco, na co bychom zase neměli zapomínat. To je něco, co se týká i nás, protože před rokem 1997 jsme nebyli v Severoatlantické alianci, respektive nebyl tam vůbec nikdo. Takže ano, evropské elity jsou teď, řekněme, se probraly. Myslím si, že to pro ně bylo velmi nepříjemné, zejména pro Němce a Francouze, méně pro Brity. Británie, my máme tendenci jakoby na ní dnes zapomínat, ale Británie začala hrát mimořádně důležitou roli v posilování obrany schopností Ukrajiny dávno před ruským útokem. Zaplať pámbu za ty dary. Méně se to týká elit ve Spojených státech. Konec konců je tady to varování amerických služeb, že o původní to datum bylo, jestli si to správně vybavují, 16. února, na což tehdy Miloš Zeman jaksi způsobem jež mu byl a je vlastní, reagoval, že se jedná o další blamáž a tím pádem Miloš Zeman, tento český Donald Trump, jaksi si slaví další svůj prognostický triumf. A tohle všechno jsou věci, které jaksi si Museli nějakým způsobem v té Evropě být zpracovány. Dnešní evropské elity, pokud jde o e, Rusko, tak si myslím, že nemají e, už jako žádné růžové brýle, že to vidí. V zásadě velmi realisticky, ale ještě pořád máme ty růžové brýle, pokud se týká zbytku světa. Ještě pořád vidíme, že naše evropské elity vlastně programově ignorují to, jakým způsobem se třeba vyvíjejí vztahy mezi Ruskem a Čínou. Na no to je ten svět, do kterého ale se jako plnou parou blížíme. A my, pokud se tohle nezmění, tak narazíme znovu. Situace na frontě, vojenská pomoc České republiky Ukrajině, Ukrajina a dezinformace, postavení ukrajinských uprchlíků a dlouhodobé vyhlídky. Zkusíme si následující minuty dnešního charitoku pomyslně rozdělit do těchto kapitol. Doufám, že dojde na všechno. Je něco, co by mohlo putinovým režimem a jeho nesmírnou popularitou v Rusku otřást? Tak bez pochyby těch věcí je, je velké množství. Nezapomeňme například na věc, která se objevuje ve světovém tisku v posledních dvou letech velmi intenzivně a myslím si, že velmi často zcela vycucená z prstu a to, je, to jsou informace o údajných zdravotních obtížích Vladimira Putina, o tom, jestli má třas v levé ruce, či jestli má pravou nohu příliš tenkou, jestli to je on nebo jestli to je nějaký jeho dvojník. Je to takový ten, takový ten wishful thinking, jak se říká v angličtině. Doufejme, že když by došlo k tomu, že tedy by tento člověk odešel z nějakého důvodu do ústraní nebo řekněme úplně ze světa, takže by se něco zcela zásadního změnilo. Máme tendenci vnímat Vladimira Putina tak, jak on sám se chce prezentovat, totiž jako skutečně člověka v pozici Josefa Vysarinoviče Stalina, jakožto člověka, který rozhoduje úplně o všem, o všem ví a je ultimativním rozhodovacím mechanismem. Nevíme přesně, jak to je, ale z těch studií těch lidí, kteří, řekněme, na základě spravodajských informací a, řekněme, služeb které, které, jsou k dispozici, o tom mluví, tak ono to vypadá, že spíše je to blížší, je spíše ten brežněvovský model, totiž tedy ten latinský model primus inter pares, že on je sice arbitrem, nicméně on i nadále, aby udržel sám sebe, v zásadě při životě, nejenom, nejenom, nejenom u moci, tak musí stále jakýmsi způsobem vyjednávat a ustupovat různým skupinám, ať už těm oligarchickým skupinám, těm takzvaným těm, těm, těm silovikům, to znamená zástupcům ozbrojených složek, respektive tajných služeb, k tomu samozřejmě armáda a tak dále. A je otázkou, jestli by odchod Vladimira Putina mohl být takovou ranou, pravděpodobně ano. Zároveň myslím si, že nejsou zkrátka žádné informace o tom, že by k něčemu takovému mělo docházet. Já se obávám, že není nikde žádný zázrak za rohem, který by potenciálně mohl tu válku ze strany Ruska ukončit. A proto je třeba se nikoli tedy snít o tom, co by mohlo být kdyby, ale skutečně jak maximálně pomoci Ukrajině, aby ubránila nejenom sebe, nejenom Evropu, především ho východní křídlo a východní křídlo na to, do kterého my zároveň jen tak mimochodem, půso, jen tak mimochodem spadáme, ale vlastně, aby se ochránil ten světový řád, který zkrátka od roku 1945 nedokonalé a ne bez narušení, ale zkrátka funguje a dává smysl. Podle Jakuba Santo, Putin není zdaleka takový osamocený autokrat, jak by se snad mohlo zdát. Co soudí Michal Romanco? Já myslím, že to tak pravděpodobně bude. Přesně jak Jakub řekl před chvílmi, vlastně nemáme přesné informace. Všechno jsou to více či méně poučené, ale spekulace. Ponecháme-li stranou právě to, to, zbožné přání, tak v tento okamžik já nevím o ničem, co by ve mně vyvolávalo sebe menší pochybnost o tom, že ruský režim a člověk jenž stojí v jeho čele, tak že jsou na tom velmi dobře. Upřímně řečeno, ono nejde ani o popularitu. To je totiž trošičku problém, který vzniká z té naší optiky. U nás politici nemusí být dobří, mohou být i špatní, bohužel jim stačí, když jsou populární. V Rusku tohle to vůbec neplatí. Nikdo přesně neví, jak si Putin stojí, ale má ty vysoké takzvané ratingy. Já bych jenom připomněl, že Michal Sergejevič Gorbačov, ten jaksi poslední, nebo první a poslední prezident Sovětského svazu, tak ten krátce předtím, než přišel ten naštěstí spackaný pokus o státní převrat, tak ten měl ty ratingy někde na úrovni 92, 93 3% A najednou se v té společnosti co si stalo, a v zápětí začal být Gorbačov vysmíván, nenáviděn, a celé se to zhroutilo jako domeček z karet. Tohle je lekce, kterou Putin a všichni, co jsou okolo něj, mají jaksi hluboce prožitou, zažitou, zpracovanou. A proto jsem přesvědčen, že dělají první a poslední, aby se tohle to ani náhodou neopakovalo. A obávám se, že jsou v tomto ohledu úspěšní. Myslím si, že ruská společnost je standardně v zásadě netečná a je otázkou, co by jí případně mohlo probudit z té letargie. Ten segment ruské společnosti, který letargický nebyl, je buď to pryč, a nebo je zásadním způsobem zavražděn, nebo zavražděn. Zavražděn je teď například Alexej Navalný. Já jsem říct nejprve zastrašen, ale ono to je vlastně to pořadí, je celkem jedno, takže část toho segmentu je zastrašena. A ta nejviditelnější část toho segmentu je uvězněna, to je třeba Vladimír Kara Murza nebo Ilya Jašin a máme tady dalšího zavražděného a to je Alexej Navalny. Tohle jsou samozřejmě věci, které rusové, navzdory tomu, že jako Kreml o tom příliš neinformuje, tak to je přesně to, co se tou společností ale jako šíří. Ty informace tam jsou a já si myslím, že většina z těch rusů, kteří nejsou naprosto letargičtí, takže se prostě bojí. A asi se nedá jim příliš to mít zle. Válka Rusko-Ukrajina se neodehrává zdaleka jenom na frontě ale odehrává se i v online prostředí. Pojďme se teď podívat na to, jakou roli hrají v celém konfliktu dezinformace. To jestli má někdo vysoký rating teď posléze ho ztrácí, jak velkou skupinu dezinformátorů tvoří skupiny nebo tvoří odvětví tady u nás v České republice, co může ovlivňovat nejenom české mínění, ale vůbec mínění evropské veřejnosti na to, jak se na celý konflikt dívat, Jakube. Já si vzpomínám na debatu s mým tehdejším kolegou, dneska vaším kolegou, se, s Pepou Pazderkou, když jsme se vraceli v únoru 2014, Odjíždili jsme z centra, z centra, Ukrajiny po dovršené revoluci, po dovršeném majdanském převratu, jeli jsme na letiště Borispil a povídali jsme si o věcech. Já jsem byl zvyklý, jakožto člověk, který dělá, který se zabývá Blízkým východem a v té době jsem byl už nějakou dobu, jsem byl blízkovýchodním zpravodajem České televize, tak jsem byl zvyklý na to, že přicházejí ze strany pro kruhů urážky, které mě nazývali přítelem Hamasu a islámského džihádu a naopak obráceně těch, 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 těch propalestinských kruhů, naopak, že jsem mluvčím izraelské armády a podobně, takže to nebyla úplně novinka. Nicméně Josef tenkrát říkali, jsme se spolu povídali, říkal, podívej se, co se děje na těch sociálních sítích, protože, řekněme, v té době byl Facebook už v zásadě velice zavedenou sociální sítí a Twitter taky. A on říkal, něco se tam začíná dít. Je to jako podivná věc, a začíná se tam dít opravdu velice silně pro, pro ruské česky, česky píšící účty. A to bylo součástí nějaké té operace, která vlastně poprvé začala fungovat už v roce 2008 během právě té války Gruzie versus Rusko, respektive Rusko versus Gruzie, kde jsme oba, který jsme pokrývali také. A tehdy vlastně to používání Facebooku a sociálních sítí, Facebook byl tuším dva roky starý, nevím, jak vlastně dlouho bylo, jestli už existoval Twitter nebo ne, tak to ještě nebylo zdaleka, nebylo to zdaleka taková ta platforma. Ale ta, ta, neuvěřitelná amplifikace různých názorů tím především na tom Twitteru, které se řetězí, čím více lidí to vidí, čím více lidí nějakou konkrétní, nějaký konkrétní účet sledují, tak tím více potom vlastně se to potom násobí ten, ten, dopad, tak byl v roce 2014 docela, docela dobře vidět. A to mluvím skutečně opravdu od dnech po, po majdanské revoluci, to znamená, kdy ještě, kdy ještě se vlastně, kdy ještě nebylo jasné, co, co bude dál a teprve potom se najednou začaly objevovat i zelení mužíci, tedy bez insigní na, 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 na krymském pobřeží a, a, ještě nebyla válka na Donbase. A teďko vlastně ta válka, ta, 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 ta druhá fáze, ta vlastně daleko agresivnější, otevřenější část, která začala v únoru a, a, o, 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 8 let později, a, tak tam najednou prostě se, se, to, se rozjelo. A zajímavé je, jak na začátku vlastně všechny ty, ty, užiteční idioti, kteří tyhle ty věci dělají, v České republice jich jsou tisíce takovýchto lidí, řada z nich jsou bohužel i, i politici, tak vlastně byli zaskočeni tím 24. únorem. Bylo ticho. Díky čemuž mimo jiné, bylo to velice zajímavé, vlastně ten ukrajinský narrativ, ale úplně naprosto jak parní válec přežehlil vlastně veškeré tyto hlasy, které samozřejmě těch, ty předchozích 8 let šířily, ty nesmysly o těch nacistů a, a, a různých pronacistických uskupeních a podobně v zemi, kterou vede židovský prezident, jakkoliv asi to, to jim nejspíš nevadilo. A ta logika tam nebývá vždycky nejsilnější jejich zbraní, a nebylo vlastně týdny ten, ten narrativ nebyl. A pak se vlastně teprve rozjel a pak začal vlastně a opět naskočil na to, o co se vlastně snaží ty trolí farmy v Petrohradě a tak dále. Ono nejde jenom, oni se naučili, už dávno rusové se naučili, že takové to těžkopádné, to, co nám dělají od roku 48 do roku 1989 se sovětským svazem na věčné časy a i nikdy jinak, že to je příliš těžkopádné a že vlastně se tomu začínají potom sice ve soukromí, a začínají s tom lidé smát, že získat si lidi pro ten čistě ruský těžkopádný narrativ je dost těžké. Ale rozklížit tu společnost, rozhádat ji, spochybnit rozhodování demokratických institucí a podobně, to funguje. Velice dobře to bylo vidět během, během covidové krize. Konec konců útoky proti očkování tyto kruhy šířily, tyto zdroje šířily už dlouho prostě předtím, takže tady jenom a šlo opravdu o to jenom rozklížit. Takže máte tady najednou narativ ještě před válkou, který prostě říká, že očkování je, očkování je špatné a zároveň jedním dechem dodávají, ale sputnik je skvělý. Sputnik je bezvadný a budeme mít tedy ten Sputnik, který byl vyvinutý, řekněme, ještě rychleji než uhum. prostě ty ostatní vakcíny. Uhum. A to je jenom ukázka vlastně té fluidní pseudologiky, která tam je. A jsou zkrátka lidé, kteří z jakýchkoliv důvodů, ať už, řekněme, omlouvám se na slovo, vyčúraně z nějakých, nějakých svých politických krátkodobých hloupých prostě důvodů, anebo opravdu z nějakých, z nějakých velice silných protizápadních tendencí protiamerických, protibruselských, takových lidí jsou u nás tisíce, desetitisíce, tak najednou naskakuje na, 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 na ten narrativ, najdou na ten ruský, protože do toho se začaly promítat takové ty věci jako jako témata a, a, vogue kultury a, a, a všechny tyto vlastně věci a najednou tady to rusko vlastně bylo jako takový ten poslední a, a poslední bašta bílé heterosexuální Evropy křesťanské oproti těm hordám LGBT muslimů, levicových židů a tak dále a tak dále, prostě do, to, to si, to si dosaďte a tím hlavním představitem tohoto praporu, ten bílý jezdec, který jede tmou, taky Vladim. Putin, což je naprosto bizarní věc a ta krátkodobost vlastně té české paměti vůči vůči tomu, co Rusko kdy, ale ne od roku 48, ale v zásadě kdykoliv v tomto prostoru, jakým, jakým, jakým působilo, je neuvěřitelná. Mm, fluidní, dezinformační PR, jestli bychom to takhle mohli nazvat. Online válka, podání Michaela Romancova? Já se já souhlasím se vším, co tady říkal Jakub a zastavím se tam u dvou věcí. Sputnik, k němu se vrátím za chviličku a potom to, čím vlastně Jakub končil, to znamená ta představa, ta autostylizace ruská prostřednictvím jeho prezidenta do té poslední bašty přesně té bílé, křesťanské, konzervativní Evropy. S tímhle s tím začal Vladimir Putin pracovat v roce 2013. Těsně předtím, než se vlastně celý svět sjel na olympiádu do Soči, v době, kdy docházelo k tehdy k tomu spektakulárnímu propouštění některých dlouhodobě vězněných politických vězňů, jako byl třeba Michal Chodorkovský, což tady bylo kvitováno jako si povděkem a zase všichni ti, kteří si přáli mít klapky na očích, říkali, no vidíte to, teď mu tam všichni přijedeme a on chce být jako my. Tak on zároveň zvednul velmi drsně na jednání takzvaného Valdajského klubu, což byla taková seance, která probíhala za přítomnosti jako desítek z celého světa jaksi novinářů pozvaných podnikatelů, politiků. Tak on tam byl a pronesl takzvanou valdajskou, valdajskou, řeč. A Putinovi obdivovatelé prohlásili, jsou tři jeho mimořádné politické projevy. Mnichovská řeč z roku 2007, O které jsem mluvil, valdajská řeč z roku 2013 a krymská řeč, když potom byl připojen Krym 2014. Pokud jde o tu valdajskou řeč, tak tam přesně Vladimir Putin pronesl strašně dobře skonstruovanou větu, že Putin si přeje být Ochráncem mlčící většiny nebo tiché většiny, která podléhá agresivnímu tlaku těch hlasitých menšin. A právě ty menšiny jsou LGBT a tak dále a tak podobně. Spousta lidí mu na to skočilo. Spousta lidí najednou vnímalo Putina, jak je v pravoslavném chrámu a křižuje se. Navzdory tomu on neví, kterou rukou se má křižovat a jako jak to v, u toho pravoslavného křesťana vlastně vypadá. Kolika prsty. Přesně <laughs> tak. Tomu vlastně radil tehdejší ještě premiér a předtím, že jo, ten, kdo ho vystřídal ve funkci prezidenta Medvěděv. Dmitry Medvěděv. A tohle to všechno je krásná ukázka toho, jak dovedně oni právě pracovali s tím, čemu se říká informační, informační, prostředí. Pokud je o ten sputnik, tak Jakub zmínil ten termín sputnik explicitně v souvislosti s vakcínou, kterou oni udělali. A skutečně je neuvěřitelné, že Rusko Směrem do zahraničí říkalo, neočkujte se, jako je, to, je to problém, pokud něčím, tak naším sputnikem. Směrem dovnitř říkalo, očkujte se. Mimochodem, tahle jako vlivová operace moc nevyšla. Rusko má s největší pravděpodobností, největší počet mrtvých v důsledku covidu a s ním spojených komplikací na světě. Oni sice oficiálně přizva, přiznali asi 300 tisíc mrtvých, ale podle informací, které o rok později zveřejnil Rostat, tak tam meziročně došlo k více než milionů nad úmrtí. A tam se nic jiného než COVID nedělo. Takže oni tím termínem Sputnik označili svou ale ještě předtím termínem Sputnik označili svou vlastně rozhlasovou stanici, respektive web. A co je zajímavé, Margarita Simonianová, což je jméno, které pravděpodobně jako naši posluchači budou znát, jedna z těch významných v uvozovkách novinářek, které právě mají na starosti tyhle ty informační záležitosti, tak, ta prohlásila, že vlastně oni si zvolili jméno Sputnik proto, že strašně dlouhou dobu hledali něco, co by světové auditorium, že Sputnik od začátku jako vysílal v ruštině, ale ve všech dalších významných světových jazycích, čili angličtina, francouzština, portugalština, španělština, samozřejmě čínština a tak dále tak podobně. A měl i svou českou mutaci. Ale oni říkali, my jsme potřebovali najít něco, co bude symbolizovat Rusko a zároveň to nebude vnímat jako vnímáno ve světě jako něco násilného. Čili žádná paděda nebo něco takového, ale ten sputnik, jako by to uh, v uvozovkách nej, z hlediska světového PR, nejúžasnější období existence Sovětského svazu, kdy oni sami sebe zvládli prezentovat jako ta první země ve vesmíru. Tohle byla velmi dobře připravená, špičkovým způsobem provedená. V podstatě můžeme říci odpracovaná jakoby kampaň, která zasáhla i nás, protože oni si dokázali velmi dobře vyhodnotit, že navzdory tomu, že nás je jenom těch 10,5 milionů, že jim stačí za to, aby celý ten jakoby program toho sputniku překlápěli i do češtiny. No a samozřejmě tady se stačí podívat na to, kdo a jak často jim poskytoval intervju, že od tehdy čeští komunisté pak právě řada lidí, které bychom označili za konzervativně smýšlející spoluobčany a to právě kvůli tomu jako masivnímu útoku proti LGBT a tak dále a tak podobně. Míříme trochu dál od dezinformací, i když. Částečně to s nimi souvisí. Začala se objevovat nejrůznější tvrzení ve veřejném prostoru, dezinformace typu, že ukrajinští občané získávají rodná čísla, která zneužívají k vybírání podpory od českých pracovních úřadů. Nejnovější čísla mluví o tom, že český stát uprchlíkům od začátku války na Ukrajině přispěl 16 miliardami korun, ale peníze už se vracejí například v odvodech z výdělků práci v Česku teď má drtivá většina ekonomicky aktivních Ukrajinců, rostou jejich příjmy. Většina z nich ale stále pracuje pod svou kvalifikací a špatné pracovní podmínky jsou pro většinu uprchlíků každodenní realitou. Charita Česká republika, ale nejenom Charita, ale i další charitativní organizace stále pomáhají uprchlíkům z Ukrajiny. To počáteční nadšení z pomoci ovšem v Česku pozvolna vyprchává. Je to tak? A co ovlivní člověka proto, aby ta sounáležitost s ukrajinskými běženci právě nepovolila a nevyprchala? Jakube. Uh... Když se podíváme na ta čísla, tuším, že poslední číslo bylo těch uprchlíků z Ukrajiny, nikoliv Ukrajinců u nás, protože čtvrt milionů plus minus tady, tady žilo, ať už mají občanství nebo dlouhodobý pracovní pobyt, tak bylo tuším, že to je číslo 380 tisíc, z nich dvě třetiny jsou ženy a ten zbytek jsou, vlastně je tam řada, je tam řada mužů, samozřejmě děti, a takže taková ta, takové ty, ty hloupé hospodské, hloupá hospodská moudra naše, proč jsou tady a nebojují, tam je neodpovídá realitě. Uh... Česká společnost si prošla, řekl bych, určitou krizí sebereflexí v roce 2015-2014 v souvislosti se syrskou uprchlickou krizí, s válkou, která byla vnímána nebo nebyla vnímána jako něco, co se týká našeho civilizačního okruhu. Zároveň přichází lidé, kteří nejsou vnímáni jako součást našeho civilizačního okruhu, jsou to lidé uprchající z převážně muslimské země. V tom je nějaká, řekl bych, nějaká, nějaká historická, je, to, jsou tam, je tam určitý historický archetyp prostě toho, ten důvěry muslimů, muslimské civilizace a křesťanské civilizace. Byla tady kolem toho velice vypjatá debata, která zároveň nebyla reflektována, nebo vlastně neměla vůbec žádný odraz v realitě, protože drtě a většina těch uprchlíků nesměřovala do Jamhuria či Kia, ale směřovala do Alemánie a dalších zemí nebo jiné do České republiky, do Německa a tak dále, kde ti lidé vybavení nedostatkem informací očekávali skutečně, že tam jim bude dobře a budou poté musí, musí přivést svoje, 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 svoje rodiny a tak dále. Takže nás se skutečně ta krize nedotkla, nicméně měla zcela jasný dopad na politiku té země. Dostali se, dostali se proti imigrační, proti strany do, do, parlamentu, v zásadě tam zůstávají a ta debata tam vlastně, jako ta, ta, debata vlastně zůstala otevřena. A pak přišla ta zkouška roku 2022. Do té doby se jako příklad všeho ukazovalo Německo, které poskytlo azyl zhruba jednomu milionu, devítistům tisícům těch uprchlíků. Bylo to pro ty, řekněme, ty v uvozovkách vítače, sluníčkáře, jak se jak se jim, jak se jim přezdívalo, tak to bylo ten, ten, ten příklad. Česká republika přijala během několika málo týdnů, přijala 600 tisíc lidí. 600 tisíc lidí prchajících z války. Přepočteno na, opět na ta čísla německá bylo by to jako kdyby Německo v roce 2015 přijalo 4 miliony lidí. Co se týče dočasného azylu, nemyslím tím právního, ale skutečného, reálného azylu, poskytnutí přístřeší, byť tam byly nějaké problémy, na začátku vys hlavní nádraží a tak dále. Na hlavu přepočítáno, tak Česká republika byla vlastně největším výtačem a sluníčkářem z celé Evropské unie a v celé Evropě byla druhou zemí hned po Moldavsku, které zkrátka by je sousedící zemí a neměl moc na výběr. Čistě už jenom to, že lidé, že, že Ukrajinci a Ukrajinky prchali přes Slovensko do České republiky. Něco znamená samozřejmě, že tady těch Ukrajinců bylo dost, bylo tady, byla tady nějaká už jako struktura. Komunika. A to já si myslím, že bylo klíčové, protože od samého začátku vlastně první, co ti lidé dělali, bylo dobře, máme, máme, máme kde být, máme postranu dočasně o děti, kde můžu začít pracovat. Vezmu cokoliv. Ten důvod, proč drtivá většina, no velká část Ukrajinek převážně, protože ty tu především pracují, proč jsou zaměstnány pod svojí kvalifikací, je z jednoho podle mě nebo z mnoha různých důvodů, ale z jednoho hlavního důvodu. A to je jazyková bariéra, která není, kde není na vině ani česká společnost, ani ty, ani, ani, ty, ty pracující Ukrajinky, protože oni, a to je důležité si neustále Oni nevědí, kdy se budou vracet. Oni nevědí, oni tu nechtějí zůstávat. To znamená, že nevědí, Takže nevědí, jestli, jestli, se si mají vyplatí, přesně tak, jestli má investovat smysl investovat jazyky. čas, případně hmm. peníze do studia jazyku, byť naštěstí ty jazyky jsou blízké, takže to to, je, to, to, jako tu situaci výrazně usnadňuje. A že zkrátka, pokud nevím, že tady skutečně budu zůstat, protože nevím, jak dlouho ta válka bude, bude, trvat. A já se chci vrátit domů, pokud budu mít kam, pokud bude dům, pokud to, to město, pokud to není Avdívka, která bohužel teď je, krom toho, že se na zemí, také čerstvě plně pod Ruskou okupací a tak dále. Tak zkrátka to ty, ty, ty lidé to nevědí. A to je velice podstatná věc. Co se týče neustále omílaného v médii a moudrými našimi kolegy novinářskými a, a, omílaného pocitu, že ta, a, ta nálada už se mění, že ta, že ta, že ta pomoc, že ta ochota pomoci snižuje, se neodráží v reálných číslech neodráží se v reálných penězích. Odkud neodráží se. Jak tu jistotu? Uh, já vidím, vidím sleduji, uh, ne, nevím například, bylo by dobré třeba znát čísla charity, ale já například vím, uh, uh, člověk v tísni, jakož to naše vlastně hlavní NGO, která, se, která pomáhá Ukrajině dlouhá léta ještě před začátkem této fáze konfliktu, tak dostává, tolik peněz, že, vlastně, že, že má možnost neustále rozšiřovat tu svoji pomoc. Zkrátka tam, ta finanční pomoc je tam obrovská. Válečná vojenská pomoc naposled je to, je to Chvilka, minulý týden, kdy, kdy prezident, kdy prezident Pavel řekl, že máme k dispozici seznám skladu, kde je půl milionu těch nových, několik těch starých sovětských a těch nových 155 mm granátů pro ty zbraně, které jim tam západ prostě dodává, které jsme tam dodávali my. Uh, uh, vidím, uh, nakolik například organizace jako je, jako je Dar pro Putina neustále jsou schopné na těch sbírkách prostě vybírat dostatek peněz a posílat tam ty jednotlivé zbraňové systémy, ty jednotlivé uh, uh, lékárničky a tak dále. Uh, myslím si, že by lidé, kteří říkají o tom, neustále tady omílají a nemyslím si, že to mají podložené fakty. Omílají tady neustále to, to že, že, ta, že ta ochota klesá, že jenom se snaží říci si něco silného jako silný headline, ale v reálu si myslím, že to zkrátka neodpovídá. Ve studiu se mnou stále zůstávají Jakub Sánto a Michal Romancov. Co považujete za klíčovou pomoc Ukrajině? Jak ze strany státu, tak potom od obyvatel, obyčejných lidí. Tak strany státu je to samozřejmě pomoc, kterou prokazujeme jak na e, úrovni dodávek válečného materiálu typu zbraně, munice, tak velice důležitého řekněme bezprostředně ne vojenského materiálu. E, je tady otázka samozřejmě rozsáhlé diplomatické podpory na nejrůznějších mezinárodních, ale i evropských e, fórech. E, je tady e, otázka, že. O, Koordinace potom budoucí postkonfliktní rekonstrukce. Vím, že na tomto poli už jaksi proběhla celá řada iniciativ, ať už bilaterálních nebo multilaterálních, do kterých se Česko zapojuje. No a pokud jde o tu úroveň, řekněme společenskou, tak zase vedle toho, co už tady všechno zmínil Jakub, já myslím, že strašně důležité je to, kolik ukrajinských dětí našlo místo v našich vzdělávacích institucích nebo Dětí a dorostenců nebo adolescentů, jak je, jak, je, jak je nazvat správně. To, že oni mají možnost se potkávat se svými vrstevníky a vrstevnicemi, to, že mají možnost tady chodit do škol, tak to je samozřejmě z hlediska jejich budoucnosti obrovské plus. Na rozdíl právě třeba od té starší nebo střední generace, která sem přišla, kde, dejme tomu, ta jazyková bariéra prostě je a nikdy plnohodnotně nezmizí, kdyby nic jiného, tak tam vždycky bude, řekněme, přízvuk. Tak u těch dětí, zejména u těch nejmladších, to neplatí. A vezměme si, že my jsme skutečně jako malá země a vlastně každý člověk ve světě mimo tady českou kotlinu a moravské země, kde, který bude schopen ovládat češtinu slovem a písmem, tak to je směrem do budoucnosti prostě obrovská jako pro nás pozitivní Pozitivní uh, investice, přesně Ta mm -hmm. tak. A možná, že k tomu ještě, co říkal Jakub, abych zmínil ještě jednu věc, která komplikuje tady značné části uh, ukrajinských uh, uprchlíků život. A to je to, že oni si sebou přinášejí zátěž. Nejenom zátěž uh, války, ale taky zátěž, respektive zkušenost z toho, jak špatně fungujícím státem Ukrajina byla. Uh, nedůvěra vůči uh, oficiálním institucím. My jsme poskytli jako jeden z pokojů v našem bytě na půl roku jedné paní z Ukrajiny a za celý půl rok jsme ji prostě nepřesvědčili o tom, že nemá smysl některé věci řešit prostřednictvím v úvozovkách zkušené ukrajinské komunity tady, že je efektivnější prostě obrátit se úplně na férovku na české úřady. Prostě tohle bylo něco, co jsme nedokázali prolomit tuhle nedůvěru, kterou si přináší prostě z domova. A zase je velmi dobře možné, že právě ti mladší, kteří tady zažijí jiné poměry, tak si tuhle řekněme, institucionální zkušenost sebou potom přenesou domů do Ukrajiny. Vy jste nás vlastně, pane Romancové, tak trochu vrátil na počátek našeho povídání. Mluvili jsme o poválečném uspořádání Evropy, nebo víceméně poloviny světa, po té, co skončí ukrajinský konflikt. Mluvíte o tom, že oni si sebou nesou nesmírnou zátěž ze špatného fungování státu a státní operativy. Co bude klíčové potom, až konflikt jednou skončí? A doufejme, že to bude už co nejdřív, doufejme, že to bude brzo. Ono je, na, na války je těžko z, zpět s ohledem na vývoj civilizace, na války je těžko velmi složité se dívat jako na něco, co nese nějaký, nějaké pozitivní změny. Nicméně i, i, to, I to války představují. Vždycky představují obrovský technologický skok dopředu. Já neříkám, že hromadné použití dronu je něco, co je na, na, na zabíjení lidí je nějaký pozitivní skok, ale zároveň v hromadné používání dronu, například pro pozorování lesních požárů a tak dále, a ekologický změn a tak dále, je něco, co tato válka mimo jiné velmi výrazně nezrychlila, nevymyslela, ale zrychla. Takový věc je, je, je je velké množství. Ale vedle těch technologických jsou to ty politicko společenské a to, co říkal Michal, je strašně důležitá věc. Zkrátka lidé, ta válka jednou skončí. Doufejme, že dříve než, nebo později, a ti lidé, kteří se budou vracet ze západu, to znamená vlastně z Evropy, z Evropské unie, tak budou infikováni demokratickým virem. To byl ten důvod, proč ty například naše interbrigadisty po druhé světové válce komunisté zavírali hromadně, protože oni, oni načichli v tom Španělsku i v té Francii nebo v té Velké Británii načichli zkrátka tím, co to znamená funkční, uh, uh, funkční systém státní, uh, uh, neexistující beztresnost úředníka či, či politika, uh, uh, funkčnost uh, uh, soudů a tak dále. To jsou věci, které ti lidé si vrátí na zpátek a budou je hromadně požadovat, zvláště ti mladí, protože to jsou lidé, kteří už nejsou sovětští lidé, jako jsou například jejich rodiče a bez pochyby jejich prarodiče. Uh, že to, že uh, fandíme Ukrajině, protože ta válka je černobílá, tam je to jednoznačné, Rusko nemá nárok na nic, na, na žádnou část ukrajinského území, jeho argumenty jsou vylhany, ať už ty historické, prehistorické, které teď tady se opět nám Vladimír Putin, historik, vysvětlil díky jednomu pseudonovináři Spojených států a nedám mu, tu, nedám mu to jméno tady, ať si ho každý najde, pokud potřebuje, ale ale neznamená to, že to je země, která je bez problémů. Samozřejmě, že je to země s obrovskými problémy, mimo jiné, protože to je postsovětská země, to samo o sobě hraje roli, ale zároveň Ukrajinci jsou dostatečně schopní sami e, e, ničit nebo nevyužívat dostatečně prostě e, boží dary nebo přírodní dary, prostě které mají k dispozici. Oni jsou e, obilnicí Evropy, oni mají e, ne úplně tolik, ale mají ropu, mají trochu zemního plynu, mají černé uhlí, mají, mají e, kovy, mají barevné kovy a tak dále. Není důvod, aby ta země, respektive, takhle těch důvodů je spoustu, ale zkrátka není tam žádný přirozený důvod, aby ta země neprosperovala. Jo? A teď ti lidé se vrátí na zpátek a budou vlastně ti politici, řekl bych, velce, velice ochočení oligarchové v tuto chvíli, minimálně tou současnou vládou kvůli vojenskému stavu, ti tam budou, budou i nadále existovat, ale třeba už nebudou ovládat tak moc velké části, jak toho hospodářství, tak především té společnost a té politiky. A to jsou vlastně všechno věci, které pokud ta válka ideálně skončí co nejdříve, tak potom to jsou věci, na které se potom nová, sebevědomá a skutečně na západ většinově hledící Ukrajina bolestivě, ale bude moci tím projít těmi změnami a nebude z ní určitě švýcarsko východu a ne, že by to na Švýcarsko v souvislosti s tímto konfliktem byl zrovna zářný příklad. To rozhodně není, a že bude prostě jako vizí nějakého dokonalého evropského státu, to bez pochyby nebude. Ale to, co například teď v souvislosti s podanou přihláškou do Evropské unie Ukrajina musí udělat. To jsou věci, které, ať už to dopadne jakkoliv s tím členstvím v Evropské unii a v NATO, tak jednoznačně budou pozitivní pro tu zemi jako takovou. Pane Romancové, co může o výsledku války rozhodnout především to, kolik má zbraní, to, jaké má vojenské velitele, nebo to, jaká je nálada civilního obyvatelstva, anebo mix všeho? Já myslím, že je to mix úplně toho všeho. V tento okamžik zatím ještě pořád vidíme, že jak v Moskvě, tak v Kyje jsou ti, kteří jsou odpovědní za koordinaci těch aktivit, tak zatím ještě pořád mají pocit, že vlastně tím střetem přímo na bojišti jsou schopni získat víc. Ukrajina chce osvobodit svá území, Rusové chtějí udržet svou kořist. To je ten okamžik, ten minimální cíl. Samozřejmě Rusové tady mají i tu ambici případně ovládnout Ukrajinu, Ukrajinu celou a myslím si, že se tohoto cíle zatím ještě jako úplně nezřekli. Dokud tahle situace bude trvat, a tam je potom samozřejmě klíčová ze strany Ukrajiny právě ta naše podpora, no tak se bude bojovat. Ty boje můžou trvat ještě velmi dlouhou dobu. Já samozřejmě nevidím do budoucnosti, ale vlastně rusko-ukrajinská válka je plnohodnotnou válkou dvou států. Naposledy jsme tedy takovouhle situaci měli v 80. letech, válka mezi Iránem a Irákem a trvala 8 let. Pevně doufám, že nás v tento okamžik nečeká něco až takhle dlouhého a vyčerpávajícího. No a v okamžiku, kdy jedna nebo druhá strana prostě se zná, že už nemá smysl pokoušet se o ten výsledek, tak jak si ho sami nadefinovali přímo na těch bojištích, tak se otevře prostor pro politická jednání. Nakonec výsledkem bude tedy nějaká smlouva, Problém je, že aby smlouvy dávaly smysl, tak ti aktéři musí být hodnověrní. Já si umím představit, že na Ukrajině prostě jsou schopni a budou ochotni dodržovat výsledky toho, na čem se dohodnou. V Rusku bohužel jako nic takového nevidím. To znamená, tam pokud to nebude jako mít ten efekt, že jenom se ten nad tím konfliktem jakoby zatáhne opona a my přestaneme dávat pozor na to, co se za tou zataženou oponou děje, tak tam to bude Pravděpodobně vyžadovat i nějaké jaksi široké mezinárodní garance. A otázkou, pochopitelně, je, kdo by je mohl poskytnout. Je iluzí domnívat se, že bychom to mohli být pouze my, jakožto Západ. To znamená, tady bude zapotřebí vzít v potaz a vtáhnout do hry i takové aktéry, jako je třeba Indie, možná Čína. Uvidíme. Přestože Ukrajina obdržela ze zahraničí finanční pomoc v řádu, v přepočtu stovek miliard korun, tak k žádnému výraznému posunu ve válce zatím nedošlo. Pokračuje dál. Já se nebudu ptát, jestli rok 2024 bude tím posledním válečným rokem na Ukrajině. Ostatně Jakub sám to před okamžikem říkal, doufejme, že skončí dřív než pozdě. Tak se spíš zeptám na to, když se ohlédneme za těmi a 24 měsíci, jestli je něco, z čeho bychom si před něm měli vzít poučení. No, já bych s vámi úplně nesouhlasil v tom, že se nic jako zásadně úplně nepodařilo díky té pomoci. Mimo jiné díky pomoci, která tam pr pr proudila už před 14. ún. 2022, ale samozřejmě především díky vůli a díky schopnosti a houževnatosti ukrajinské armády se podařilo zastavit tu invazi a zabránit tomu plánu, proniknout do a likvidovat ano. tu věc. A zároveň potom nezapomeňme na to, ano, je pravda, že v loňském roce tedy ty ty to špívá vždycky u Válik, problematické, ty předem ohlášené ofenzívy nakonec nevyšly, to je pravda, ale ty předem neohlášené ofenzívy nejdříve na jihu a poté na východě nebo na severovýchodě Ukrajiny, ty, ty, se, ty se podařily. Herson byl osobozen, byl osobozen obrovské, obrovská část území, já jsem měl tu čest v červnu 2022 být, č, č, pokrývat zpravodajsky tu pokračující ofenzivu, proti ofenzivu Ukrajinskou na jihu, která, která bohužel tedy osobodila obrovské množství zničených vesnic a městnic nicméně osvobodila, získala na zpátek do ruku pravoplatných majitelů velké, obrovské, části, obrovské, části, Ukrajiny a posléze tedy i, i na tom, východě. Tak to je něco, co je, co je jasný odraz, jednoznačný odraz té, té pomoci, jak, jak vojenské, tak té, tak té, ekonomické. Já si myslím, že jednoznačná věc je to, že všichni toužíme po míru, všichni toužíme, aby vlastně tento problém přestál, tak jako jsme toužili i mezi lety 2014 a 2022 a z toho plenuje jednoznačné poučení. Ne, nečekejme na nějaké zázraky ve smyslu, že když rusové, přesně jak říkal Michal, podepíšou dohodu, takže to něco znamená. Neznamená to vůbec nic. Vůbec nic, zvlášť ve vztahu k bývalým hájemstvím Ruskem ovládaného Sovětského svazu. Neznamená to vůbec nic. A já se obávám, že jedinou možností, která bude skutečně garantovat uh, Ukrajině její územní celistvost, ať už bude vypadat jako v roce 1991 anebo nebo jinak, to už je na, její, na jejím rozhodnutí, uh, což je argument směr k některým uh, uh, rádoby mírovým výzvám uh, z české společnosti, které by nejraději donutili prostřednictvím západu a omezení té pomoci Ukrajinu, aby se tedy nakonec smířila s něčím, s nějakým územním ztrátem. Skutečně zaopakuju, až se Ukrajina rozhodne, že chce jednat o míru a bude jednat o míru, tak jediným garantem a, a, a dlouhodobého výhledu, že Rusko nebude mít možnost takovýmto způsobem opět konat, je vstup Ukrajiny do Severoatlantické aliance. Bez ohledu na to, respektive i s ohledem na to, že vstoupit do NATO, je obrovský vojenský, ale také politický závazek a že v řadě věcí ukrajinská armáda absolutně neodpovídá standardům na to. I u nás to bylo velice bolestivé a to máme armádu výrazně výrazně menší. Nicméně i díky té modernizaci, která tam přichází a díky řekněme těm spravodajským informacím a díky přítomnosti důstojníků Severoatlantické aliance, často a tak dále. Tak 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 ta no. změna tam probíhá. Je to vidět i, tím, i, i i ve způsobu, jakým ona bojuje. A druhá věc je k tomu obráceně celý svět, celý vojenský svět se dneska učí. To, Tohle je něco, co tady, jak říkal Michal, to tady nebylo. Ta válka 80-88 v Perském zálivu bylo v zásadě pokračování druhé světové války. To, co se děje teď, je skutečně velký konvenční konflikt 11. století, na který žádné učebnice nejsou. Michal Romance. Já s tím zase úplně souhlasím. Možná jenom, abych neopakoval to, co už říkal Jakub, tak bych dodal, že navzdory tomu, že se skutečně nepodařilo dosáhnout těch cílů té anoncované letní ofenzivy a teď se mimochodem vyhodnocuje, proč se tak stalo. A zdá se, že jsou jaksi vyvozovaná i určitá řekněme personální a věřím tomu, že někde v pozadí prostě i, i, i další z toho, z toho lekce, tak Ukrajincům se velmi daří na Černé moři ruské námořnictvo utrpělo naprosto neuvěřitelné ztráty. Ruské černomorské loďstvo je v zásadě ochromené. Připomněl bych, že jeden z těch velkých důvodů, proč došlo k anexi Krymu, bylo, že Rusko nemůže přepustit Černé moře jako Severoatlantické alianci, že Rusko bez Sevastopolu nemůže si, žít. No tak Rusové sice jaksi fyzicky ten prostor Sevastopolu ještě v tento okamžik ovládají, ale Ruska, ruské námořní z toho nemůže efektivně používat. Takže to je obrovský úspěch. Díky tomu, jak úspěšní jsou Ukrajinci na Černé moři, tak Ukrajina může sice jenom část, ale přesto své potravinářské produkce vlastně do pravovat na světové trhy to je mimochodem nejdůležitější skutečně globální rozměr toho konfliktu který na Ukrajině, mezi Ruskem a Ukrajinou, probíhá. No a pak je tady ten, řekněme, rozměr symbolický. Když se podíváme na historii druhé světové války, nebo jak v Rusku říkají, velké vlastenecké války, z čehož Vladimir Putin udělal za prvé nejdůležitější historickou událost, vlastně v jeho představách je velký třesk a pak hnedka velká vlastenecká válka. On sám sebe, že jo, autostylizoval zase do role pokračování toho, kdo hájí toto vítězství a on je autorem těch šílených slov, že rusové mají ať už v genech nebo v krvi to velké vítězství. Tak když se podíváte na to, jakým způsobem oni o tom sami jak si vyprávějí, tak zjistíte, že tam jsou čtyři důležitá, řekněme, města, kde se v těch gigantických bitvách o něčem rozhodlo. A to je Moskva, Stalingrad, Leningrad, Berlín. Jejich optikou dokonce i strat, vojensko-strategicky asi daleko důležitější ještě bitva, než byla třeba bitva u Stalingradu, bitva u Kurska. Jako kdyby vlastně nebyla dost důležitá. Na no ty teď se podívejme na ten vpád na Ukrajinu. Tak tam přece mělo být oslovováno dobytí Charkova, Kijeva, Oděsy. A místo toho se bavíme o čem? Avdívka, Boroďanka, možná Mariupol, ale jako to jsou jako díry. A kolem toho se dneska dělá humbu ve snaze ukázat, že to vítězství je velké. Není. Rusko je schopné, bohužel, připravit neuvěřitelné množství Ukrajinců o život. Rusko je schopné devastovat plošně rozlehlá teritoria Ukrajiny, je schopné terorizovat ukrajinské civilisty daleko za tou bojovou linií, protože má prostě vojensko-technické prostředky, které jim to umožňují, ale Rusko je vojensky stejně neúspěšné, jako je Vladimír Putin neúspěšný úplně ve všem. Co až dosud dělal? Podobně jako Rusko není plynofikovanou zemí, navzdory tomu obrovskému potenciálu, který má, tak Rusko není vojensky vítěznou zemí. On teda dělá všechno možné i nemožné, proto aby to nebylo vidět, ale taková je v tento okamžik realita. Říká Michal Romancov, politický geograf a také novinář Jakub Santo, kteří byli hosty dnešního Charitoku, speciálně věnovanému vojenskému konfliktu na Ukrajině. Po vypuknutí války v roce 2022 Charita Česká republika zajišťovala bezprostřední humanitární pomoc, finanční podporu, poskytovala taky psychologickou péči, no a v současnosti se zaměřuje hlavně na pomoc vnitřně vysídleným. Tak my jsme také mluvili o Ukrajině ských uprchlících v České republice. Celá řada témat je za námi. Uvidíme, co přinesou ještě následující týdny a měsíce. Doufejme, že to všechno vezme. Rychlý konec. Pánové, já vám oběma děkuji za návštěvu ve studiu. Ať se vám oběma daří. Díky. Naschledanou. Díky za pozvání. Já také děkuji za pozvání. Sláva Ukrajině. Sláva Ukrajině. A Naděžda Hávová se těší zase příště.